První pěkný kapr, 83 cm, 13,20 kg. Zabral na panáčka, byla chancír, kalypso. Parádní souboj. Krásná ryba. Carlton Vihulín. Ne, musí zapínat. Ono to je prohnutý, on se z toho nevyskočí. Pak akorát bych měl problém vyvodit. No, už je to pěkná ryba, až to nebylo vyskovat. No? To bez toho domů, no. Motaj nohy. A tam máme síla zrovna pod ním nebo něco. Pošli dětka. No, ten si já nikam jiná. Krásný. Tak čau. Pošli babku. Je to tam.